9,9. Čau. Nazdar. Gratulujeme vám, že jste si právě teď přepli na pořad Flash In. A proč to byla dobrá volba? Pojedeme se podívat na sraz motorek. Já byl nakladně na taneční soutěži. A taky jsme vyrazili na výstavu fotografií. Jedem! Sluníčko svítí, asfaltky suchý a motorkáři samozřejmě opět mají sraz, že? No ale jaký? Libovej. Byly tam exibice, šlapačky, kaskadéři, my, takže i vy. Máme tady Jirku, což je pořadatel Motodisco. Jirko, čau. No, ahoj. Tak jak vůbec vznikne jako Motodisco? Co to je za nápad? Je tvůj nápad? Můj určitě ne, já jsem jenom v podstatě člověk, který se svez s lidma, který sem přivezli motorky, jsou to kamarádi a pro tyhle lidi já vlastně dělám tuhle tu akci. Nic jinýho. Měli se jakom žebráku, to si může objednat jako jakýkoliv klub, že mu tam navezete tady ty nádheru, rozvěsíte motorky a bude motorisko? Tak určitě by to bylo za určitých technických podmínek možný. Je to samozřejmě otázka peněz a závislosti na dalších jiných věcech, technických, výšky stropů a podobně a samozřejmě prostoru pro kaskadéry určitě. Máme tady kaskadéra Marka Matouška. Marku, čau. Ahoj. Tak ale my jsme si tady stoupili přímo jakoby k tomu, na čem teda normální lidi jezdí a ty na tom děláš co? Já na tom taky normálně jezdím. A ty děláš na tom kousek, který my třeba běžní motorkáři bychom asi nezmákli. Je to pravda, nebo se jen tak vozíš po ulicích, občas jdeš na okruh? Co tam umíš zadní, přední a tak? Tak trošku na tom něco umím, blbnu na tom, ale po silnicích už se moc nevozím. Jako máš strach, jsi zodpovědný motorkář? Tak o tom to není, ale byl jsem línej si na to dodělat papír, mám k tomu akorát německý techniča. Ale jak se kluk jako ty dostane jako k tomu, že si řekne tak a koupím si takhle velkou motorku a budu prostě dělat kaskadéra? No to se tak jednou člověk probudí a prostě jde do toho. A šel si do toho s tím, že budu si lámat ruce a nohy a budu mít zvy? Ne, s tím ne. Tak nějaký úrazy, jenom tak naťukni, nějaký takový libézní pro diváky. Asi myslím, že žádný jako razantní úrazy ne. Jednou jsem si trochu vybrousil klouby, ale jinak dobrý. O čem je Motodisco, když bys to shrnul, tu akci? Co to je za akci? Je to akce především pro lidi, to je důležitá věc. Je to pro lidi, kteří zajímají motorky, můžou se podívat na různý druhy, různý typy motorek. A je to v podstatě o tom, že tady bude show o nějakých kaskadérech, jejich předvedení umění, hlavně o tom, že jim můžou předvést umění své vevnitř a o tom asi, jak jestli dokážeme tuhle budovu zbourat hlukem půlnočním a to bude takzvaný půlnoční startování motorek, kdy vlastně motorky, které jsou dostupné, nejsou zavěšené, tak budou v půlnoci nastartované a to bude kravál, že to nikdo nevydrží. To mě jako motorkáři zaujalo, že tady jsou rozvěsené motorky tak za milion. Co to je za motorkáři, kdo takhle nechá tady pověsit si do vzduchu? Asi je to víc jak za milion, víc bych řekl, že víc jak milionů v celém prostoru tady u nás a myslím si, že jsme měli velký přesvědčování k tomu, aby jsme je pověsili. Nicméně se nám to podařilo, nebylo to za úplatu, bylo to s prosíkem a bylo to určitě, si myslím, to za dobrým účelem, protože to dobře vypadá. Je tady se mnou Aleš, to je další blázen, Aleši, čau. Čau. Řekla jsem blázen, ty patříš do té sorty těch bláznů kaskadérů, je to tak? Dá se říct. A na čem ty si rozbíjíš obličej? Tak nějak teďko v současné době mám víc motorek, od silničních přes crossový i supermoto, ale nejvíce asi věnuju teďko tomu supermotu, je to značka Husqvarna a jsou to motorky, dá se říct, do terénu i na silnici, na asfalt. Hele, koukají se třeba i holky, tak co to je supermoto? Jak to vypadá? Jako? Tak supermoto je crossová endurová motorka, která má upravený gumy na silnici a speciální brzdy na to, aby ubrzdili tu velkou rychlost, která se na silnici tak nějak používá. Kolik stojí takováhle motorka takhle? Je nějak jako upravená, nebo to takhle se koupí, už ti takhle přivezou domů? No, tak jako je to trošku upravený, je to nastříkaný, jako jinak než to je v originále. Jsou tam jiný řídítka, dozadu přidaná hrazda, jinak je to víceméně v sérii, ještě taková převoz změněny. Ale co, kdyby se někdo takhle, kdo se na tebe kouká, rozhodl, že by si doma z té svý nějaký motorky udělal tohle a začal jezdit, tak kolik by to potřeboval na to měsíců nebo let? No nevím, no tak já to dělám nějakých 8-9 let teďko už. Hele, co jsi dneska přichystal na Motodisco, co nám tady předvedeš? Dneska, kromě toho, že tady bude jezdit Marek Matoušek na svý Kawasaki silniční, Míra Lisí bohužel po zranění nemůže, tak jsme s klukama připravili takovou nějakou show na těch dirtbikách, což jsou takový ty čínský malinký motorky zmenšení nej těch velkých. Co se s tím dá všechno dělat?
Dá se s tím dělat hodně věcí, ale tady nás teda omezují ty parkety a ten prostor a dost příchozích lidí, takže uvidíme, co půjde. Co ty máš společně s motorkama? Taky jezdíš nebo jsi jenom taky ten divák? Já jsem jediný asi z mála lidí, který nejezdí na motorce, ale v motorce. Já jsem totiž velorexář a jezdím na tříkolce neboli v tříkolce. Ale není to složitý v takhle jakoby vlastně malým prostoru na kluzkých parketách dělat tady tu show? Je to určitě složitý, je tady několika týdenní příprava vlastně, včetně čištění a zvolení správného vosku na parkety, aby to neklouzalo. Zároveň je to důležitý, aby se neponičily parkety v prostorech, kde se tohleta akce pořádá, což je pro všechny důležitý. No a pak samozřejmě zabezpečit technický zázemí, to znamená zdravotníky a další lidi, zabezpečit kontroly úvazů a dalších jiných věcí, které samozřejmě musí být revidovaný, tak aby všechny ty motorky mohly být bezpečně zavěšeny. Jak se jako normální sympaťák, hezký kluk dostane k tomu, že se rozhodne, že si bude lámat nohy a rozbije si čumák na motorce? Dá se říct, že mi k tomu dovedl táta, který vlastně jako začínal jako závodní motokrosovej. Takže od mládí mě ved k motorkám, tak nějak postupně jsem se dopracoval až k tomu, co teď dělám. A máma měla taky radost, říkala, jasně, ať se to naučí. Máma z toho má každý den na radost. Jak do to trvá se to naučit, jako kolik jsi rozbil motorek? Motorek, kolik jsem rozbil? Úplně asi jenom jednu, nebyla to moje vina, ale tak kdo nepadá, nezrychlí, to je to naše heslo. Ale my víme, že ty jsi držitel všech možných ocenění. Řekni nám, co ty jsi vlastně všechno vyhrál. Máš tady polepeno kaskadér roku od až do. Ty už jsi jako zasloužil kaskadér. V roce 2002 jsem vyhrál na Hondě titul kaskadér roku. O dva roky na to jsem si to dal na Yamaze a o další dva roky na to jsem si to dal na Kavě. No. Co musí takový kaskadér roku umět? Jako zhruba takový jako triky. Zadní, přední? No, tak jako spousta triků je tam prostě. To se nedá shrnout takhle prostě. A ty tady dneska to teda asi neukážeš, protože je tady málo místa, ale umíš takový ten trik, jak ty frajeři vlastně jedou vedle té motorky a vlastně jedou nohama po zemi a jenom víš, jak to je v těch klipech jako? No, tak to není těžký zrovna. Fakt jo, a máš na to nějaký speciální boty? Ne. A to si neprodřeš jako boty až do palce? To víš, že je prodřeš. Myslíš si taky to, že jsou to vlastně blázni, že vždycky, když se zima zeptá, jak skončí stavy, co si o tom myslíš? Já si o tom myslím, že jsou blázni, kteří jezdí i v zimě, jsou blázni, kteří jezdí v létě, v horku, ve vodě, v dešti, ve sněhu a jsou, každý člověk je blázen v tom smyslu, co dělá, takže já taky jsem blázen, protože každý by řekl, že bych to sem nikdy nepověsil a já říkám, mě to vydrží, já to sem pověsím, takže já jsem zase technický typ, který říká, ano, já jsem blázen v tom, já to udělám a hotovo. Motorkáři zase jedou, udělají a řeknou, já to zvládnu za 7 minut, tak to zvládnou prostě. A nezabiju se. Nezabiju se a já zase riskuju samozřejmě krek v vozovkách, ale tak jako, jak se říká, jednou nohou v kriminále jsem pořád. Hele, a na závěr, do kolika let si myslíš, že se tohle sport dá provozovat? Já nevím, no tak do kolika let se dají třeba balit ženský? Do 45? Do 70. Tak myslíš, že budeš jezdit třeba do těch 70? No asi ne, jako, ale uvidíme. Tak my se přijde mrknout, dík moc. Kladno, to je to město. To je to město, kde se nedávno tančilo, soutěžilo, betlovalo vo stopéru. Yeah. Rego. Track Shadows. Jsme na Kladně, je tu Rego, pořadatel a MC, čau. Ahoj. Prosím tě, ty to tady dneska pořádáš, takže co se tady děje dneska všechno zajímavého? Takže dneska tahle akce je s názvem Triumf Trojka. Je to hiphopová akce o soutěžení, plná energie a emocí. Dneska uvidíš sám. Jaký tady je zhruba asi program? Program, takže otvírám to já svým vystoupením. Pak je tady vlastně ty soutěže v tom tancování, pak tady máš talent show, pak tady máš freestyle battle s Alešem Burketem. Wow. Ty to máš dneska sám vystoupení, není to trochu moc, pořád to až tady vystupovat. No právě, ono je to tak, že ono dneska nějak, jako mít nějakého manažera nebo něco takového je docela ošemetný, lepší je dělat si všechno sám. Tvoje vystoupení to znamená co? To znamená rapový vystoupení, to znamená hip-hop, to znamená energie a život.
Mám tady Jirku, provozního Stodoly. Čau, Jirko. Ahoj. Ale provozní Stodoly, nejsi trochu mladý na provozního, i Stodoly. No, myslím si, že možná jsem mladý, ale nezas tolik, nebo teďko vlastně všechno řídí malí lidi, tak si myslím, že... Jak k tomu přistupuje třeba starší personál k mladému provoznímu? Úplně bez problémů, myslím si, že není problém. Teď hrajeme fronta breakařů, máte tady často takové breakové akce? Často ne, máme jenom málo kdy, my se specializujeme spíš na nějaký disco, protože to teďko ty lidi víc baví, i když teďko je vidět, že možná, že ani ne. Tak je člověk přijde na chladnu a potká Aleši Burky, to čau Aleši. Čau, čau. Co ty tady prosím tě, zpíváš tady dneska? No, nespívám, jedu freestylek, battle. Prosím, ty taky tančíš? Netancuju, jakože rád si zatancuju na díze, ale jinak ne. Jak dlouho tomu věnuješ? Jako freestylu, ale bude to rok a půl, co jsem jakože začal, no. Takže už jsi takový jakože pokročilej. Mírně pokročilej by se dalo říct. Kolikátej je to tvůj battle? Ale office battle třetí jakože soutěž, no. My jsme nedávno točili tanečníka roku, máte tady nakladně nějaký talentovaný taky tanečníky? Máme tady výborný tanečníky, máme tady vlastně jakoby i trenéry toho tance, většina soutěžících už to dělá jakoby profesionálně, živí se tím, takže dneska sám uvidíš, jak to bude, no. Kdo si myslíš pro tebe, že je takový největší momentálně karenský talent v breakdance? Já jsem chtěl říct já, ale když si řekl to breakdance, tak dneska se tady nebude dělat breakdance, dneska se bude dělat street dance. To je takový to. Taky to tancování bez toho lámání, no. Jasný. Ty budeš mít nějaký CDčko, nebo jak to vidíš? Tak CDčko je momentálně v přípravách, ale určitě bude. Záleží na tom ještě, jak to všechno bude, jak se to dá dohromady. Šibeniční termín je, jakože červen jsem chtěl zkusit, ale možná, že to bude až září, no. Jako koukám tady na ten nával, jakou to má kapacitu takovýhle podnik tady u vás? Tak sedící bych to viděl tak kolem 150. No, to bylo spíš stojící. 150, jinak stojících bych řekl, že takových 12 lidí je náš rekord zatím, byla pěnovka. A to se jako může ještě 12 lidí tak tady uvnitř? Žijou. Ty máš osobně nějaký vztah tady k té muzice, tady k tomu stylu, který dneska takový frčí? Abych pravdu řekl, tak neměl jsem ho, ale teď jsem si ho tak nějak vytvořil a myslím si, že už ho mám. Takže myslím si, že v podstatě jo. Takže sám se tomu jako úplně jako nevěnuješ? Nevěnuju se tomu stylu muziky, co je dneska, to je ten hip-hop, já moc nemusím teda, i když, proto jsem na to přizval vlastně Rejga, který vlastně se tady o to stará. No. Ale musím se tě na to zeptat, co jsi dělal tu dobu o Superstar, vlastně uběhlo asi půl roku. Půl roku, tak já nejsem z Prahy, takže přestěhoval jsem se do Prahy z Chomutova, jakože jsem se usadil, rozkoukal a teďka připravuju CDčko. No. Nechybí ti takový ten mediální humbuk trošku, který se kolem vás tam strnul? Tak já jsem rád, že jsem si dal jakoby dovolenou od tohohle, protože tam to bylo fakt moc a ono to zase přijde, jako až se zase ukážu, takže se toho nebojím. Co holky?